mikrofonu mám nejlepšího hráče týmu Heroes Florbal Chomutov Petra Lince. Petře, dneska neuvěřitelný zápas, neuvěřitelné obraty. Jak byste nám to zhodnotil? No, tak očekávali jsme, že ten zápas bude náročný, protože jsme sousedi v tabulce, takže ten průběh byl asi neplánovaný, ale očekávaný. Jsme rádi jenom, že jsme po první třetině, kterou jsme hráli trošku jako pasivně, možná nebyla tam dostatečná odvaha, báli jsme se s tímhle soupeřem hrát, tak jsme potom od druhé třetiny už nastavili jako jiný tempo a závěr jsme odbojovali týmově. Jaký zápas vás čeká v příštích týdnech? To je zajímavá otázka, popřemýšlím. Jo, jedeme na výlet do Rožnova pod Radhoštěm příští sobotu, takže to nás čeká určitě dlouhý výlet. Věřím, že ten na tom v tabulce není tak dobře, ale věřím, že je nepodcením a 3 body tady odsaď z dneška potvrdíme. A je něco, co byste do dalšího zápasu měli zlepšit? Já bych spíš řekl, aby jsme udrželi tuhle týmovou atmosféru, která tady je, nebo která tady dneska byla oproti pátečnímu utkání v Karlových Varech, a pak si myslím, že jsme schopni se hrát s kýmkoliv vyrovnaný zápas. Budeme vám držet palce, hodně štěstí. Děkujeme za podporu, děkujeme. Taky tu máme nejlepšího hráče Kanonýru Kladno, Radka Kulhana. Radku, dneska ten zápas pro vás neskončil moc šťastně. Co bylo kámenem úrazu? V první třetině hrál Chomutov dobře, my jsme sice odskočili o 2 branky, ale výborně presovali. Ve druhé třetině bohužel jsme ztratili koncentraci, v obraně jsme dělali zbytečné chyby a Chomutov šel do vedení. No. Třetí třetina už jsme neproměli vyložené šance a Chomutov to zkušeně podržel. Bylo něco, co vás na Chomutovských překvapilo? No, ani spíš ne, věděli jsme, co oni hrajou, ale jen jsme prostě neplnili svůj herní plán a to je asi tak všechno. Tak já vám popřeju do příštích zápasů hodně štěstí. Děkuji moc.